A kdybych to popsal jako vlastně pro léka, tak vlastně jak to jako funguje, ta jachta, jak je to s motorem, jak je to s plachtou, kolik jich tam je, jenom prostě pro člověka, co vlastně v životě nebyl na jachtě a ani možná nebyl u moře, tak aby věděl jako, co ho čeká, jak to jasný, je tam jednoduše, jedna to... dvě plachty, jeden motor, buď půlem na plachty nebo na motor. Uh-huh. A na té plachty je to hezký, to je to, jak se to nakloní, jak to jede, uh-huh. jako je to týmová práce, protože musíš přitahovat povolovadla na motor, je to takový jako pohoda, potřebuji si někde přejet, u toho třeba vařit. Uh-huh. A jsou tam ty čtyři kajuty, jak jsem zmiňoval, jsou tam záchody, je tam kuchyň, ledničky, mm-hmm. trouba, mm-hmm. mikrovlnka, už často kávovar. Mm-hmm. Takže jako je to, funguješ vlastně tak nějak, jak v tom karavanu tady, mm-hmm. tak trošku, akorát větší je to. Ale že zajímavost třeba to můžeš zmínit, což jsem neviděl, nepamatuji si, jsem byl s váma na plavbě, ale že vlastně ty sporáky se vlastně nějak nahýbají mm-hmm. v rámci jakoby těch, toho náklonu té lodi, to je jako neuvěřitelné, co je vlastně přizpůsobený všemu té plavbě. To je pravda, to musím dát někde na video, nebo tak, protože z toho je každý úplně fascinovaný. No. Já jsem taky byl poprvé. Tak to je neuvěřitelné, jak to popiš to. Vem si, ta loď pluje na plachty 90% času nakloněná takhle. Tak ten vlastně sporák je udělaný tak, že jenom na dvou místech upevněný a on se vlastně že jako srovná. Mm-hmm. Takže jako lodě takhle, sporák je takhle pořád rovně, takže tam můžeš míchat tu polívku a nevylej. A když se ta loď začne houpat, že jo, tak on vlastně pořád jako takový jak slepičí hlava, že jo. Mm. Víš, jak to má, gimbal trouba. Nevím, jestli to vlastně můžeš zmínit, nebo klidně řekni, že no to je na tobě, ale jak vlastně funguje toaleta, vypouštění toalety na jachtě, a když se rozbije... Tak to přesně probereme potom určitě před lidma, protože to zajímá fakt každýho. Dobře, já jsem věděl, jestli ekologicky můžem, dobře. Ekologicky můžem. Super. Na to jsou jasně jedné pravidla, jo, které nadodržujeme, takže to je v pořádku. No vlastně my můžem pokračovat, my už vlastně jedem. Dobře. Ta kombinace. oba hučí. A zase to je chladněji, prostě si nepřitopíme trošku. Ne, ale přitopíš? Můžu, ale vůbec mi to nevadí třeba, jako, že jsme tam... Mě na ty nohy akorát je chladno. Musíme dodat nějaký příště. Ne, na nohy, že je chladno, víš? Jo, a my nemáme jako, ty boty. Jo, no, tak to... No, to je vedro, jo? No, ne, mě je právě úplně dobře. Uh-huh. Máme boty, no. Máme tady krásný výhled. To je právě hele, jedna věc, na kterou hrozně vždycky přemýšlím, že co ještě můžu říkat mezi lidma a co už nemůžu říkat. Jako, jo, to mi taky jenom, když se jako, s kýmkoliv. To je, protože nám se fakt dějou jako hrozné věci sem tam, ale... I my vyvádíme hrozné věci. Můžeme zmínit, že se někomu stalo to, že, no to nevím, jako, že nevím, jak se stala ta zaseknutí po tou lodi, tak nevím, jestli tohle, jako že? To už je... Je to taky na hraně, že? To je hrana, no. Komu se to stalo, viď? No, můžeme, jako můžeš zmínit, že jsi slyšel, že co se to stalo jakoby u konkurenční společnosti tohle, že jo? Já ještě, že vím. A dej, ty jsi to dal na TikTok toho týpka, že jo, který mu se stalo. Už jsem byl já. To jako byl ten vtip. Odhalení. Tak jo, Martine. Generátor Insider. Jinak, Peťo, svítí tam červeně to red, že? Pořád se nahrává. Jo, svítí. No, můžeme pokračovat. Ano, tak? Tak já Ondra převzal. Stráž. Já si dropnu teda fotky. No ještě než zatím nachystáš ty fotky, nebo zmíníme to v těch příbězích, mě by zajímalo, já jsem to i zažil, jak to funguje teda s tou toaletou, protože ona se musí někdy zaplnit. A teďka co, vyvážíš to někde kýblem, tam přijede septik, nebo jak vlastně se dostávají ty exkrementy z jachty pryč. No jak jsem to říkal s těma záchodama, že tam jako jsou čtyři nebo tak, to já vždycky samozřejmě lidem říkám, jenom abych je tam nalákal na tu lodi, ale ve výsledku se chodí prostě že přes palubu, no, vystrčíš zadek a... No, tak my nejedem. No. Ne, je to tak, jak říkáš, ono teď je, v rámci nějakých pravidel ekologických, tak musíš ten odpad, který produkuješ, sbírat, ten teda sbíráš do věci, která se jmenuje waste tank, což je jednoduše nádrž, septik, uh-huh. Není tam nic chemického nebo uh-huh. tak, z toho důvodu, že právě vypouštění nebo něčeho chemického uh-huh. by úplně nebylo fajn. A tam nazbíráš na každý záchod tak 30-50 litrů toho, takže ti to vyjde tak na den až dva. Mm-hmm. A potom to vypouštíš na volné moři. Jde o to, abys to nevypouštěl v zátokách, abys to nevypouštěl v přístavech, protože mm-hmm. kdyby v každý přístav vypustil septik. Ne. A jak to teda funguje, tam prostě něco zmášneš, že ono to samo se, nebo rukou? Samospát. Takže za jízdy prostě, když jedeš, nesmíš se koupat zrovna u toho. Vypustíš takzvaně krakena a toho, koho nemáš rád, tak pošleš dozadu, ať si jde koupat nohy. Třeba když nějaká loď za tobou na tebe něco ukazuje, tak jdeš před ní, pustíš to a jdeš dál. A je to cítit celkem, jak kdy ne, nebo ne, moc ne? No, když fouká ze zadu, tak jo, protože to... Ale většinou tomu ujedeš. No a ještě... A to je hned, to je pár sekund, jako to vyletí, že 50 litrů není moc, to je takové... Mm.
A ještě co mi překvapilo, když jsem s váma byl, tak proč se nepoužívají, vlastně se používají porcelánový talíře a normálně skleničky na těch jachtách. Hele, že vlastně většinou nikdy to není nějaký tvrzený plast, mi to připadne, že když se to vlastně rozbije, tak vlastně se dělá to, že se to prostě hodí do moře. No já jsem z tohohle, jak tohle taky docela takový jako na vážkách, proč to tak je, protože plastové dává větší smysl. Protože prostě se to nerozbíjí, skleničky se rozbíjí a skleničky jsou třeba plastové super, jako vinné nebo tak, když tam jsou, že to je normální, vinnou skleničku si na lodi jen tak jako nevemeš, protože to se fakt všechno rozmlátí. Máme v karavanu tady. No. Děkujeme kempery. Ale zase talíře má jednu obrovskou výhodu, porcelánové nebo porcelánové nádobí. A to tu, že když si takhle s klukama na lodi, chlapská posádka, tak kdo bude umývat nádobí? Zvedněte ruku, zvedne nikdo. Takže ty stojíš většinou zátoce, hloubka tak 5 metrů, tak ty dojíš, hodíš to za sebe, necháš to tam přes noc a jak chodí písek a rybičky, oni to ožerou, vyčistí a ráno máš aspoň zabavu, že máš šnorchlovačku pro nádobí. Ale nemusíš teda usolit jídlo docela v tom případě. Stalíř trošku slaný, no. No, jako, no. Chce. Tak to pak už je oplach, to je to nejmenší. Jenom, jo, takhle, jako, jo, jasný. Protože, jo, protože ty musíš na lodi šetřit vodou samozřejmě, jo, že jo. Když nemáš výrobník vody, tak si vezeš i tu vodu. Takže pak to ještě splachne sladkou. Jsem si říkal, jako, jestli to necháš v tom slaným stavu. No, ty když umýváš nádobí na lodi, tak většinou slanou vodou. Jo, tak ve dřezu, když máš kohoutek se slanou vodou, touto umyješ a pak jenom opláchneš ve sladké. Takže jediná sprcha je teda sladká voda vlastně a umyvadlo. Ne, jak to teda je? Kde všude máš sladkou vodu, to, co si doplňujete do té nádrže? Záchod, umyvadlo taky, ale míváš tam dva kohoutky. Míváš se slanou, se sladkou a slanou se navíc dobře umývá, protože tam jsou, víš, jak ty krystalky ono to bere. A teď i na některých modelech lodí je i sladká voda na hajzlech, což jako je pro mě bylo docela překvapení. Ty jsi právě říkal, že na záchodech, tak jsem si chtěl jako už no, předtím. Normálně je slaná, jo, protože si buď pumpuješ, nebo máš elektrické záchody a ono to bere slanou vodu a touto splachuje, ale některé lodě to začaly dělat sladkou. Jedně, že žere hrozně moc vody. Jedně, že by to korodovalo nějak. Ale ono jde o to, že ty trubky jako po jedné sezóně jsou fakt tak vyžrané od té soli, že se rozhodli někteří to jako udělat ten okruh uzavřený. No. Ale je to strašný, protože to hrozně bere vody. No. Díky, že jste se dívali celou epizodu tohle podcastu, najdete na herohero.co/podcast. A zároveň díky moc našemu partnerovi Kempery za tohle skvělý karavan studio v pohybu, takže pro více informací na kempery.com. Díky. A čau. Čau.